Keep all your game as in loss, as in loss. A všichni vítejte u vlognesu číslo 18. A každopádně já jsem se vám teda od rána vůbec nestihla ještě ozvat, protože jsem ráno měla online hodinu, tak jsem se připravovala, abych to všechno stihla, protože za 20 minut mám zase jízdy. Je teda za 20 minut 11. Já jsem taky od rána úplně toho naštvená, protože Francesco mi prostě řekl, že vyjede v 6 a že tady bude kolem 12 a prostě já mu volám v 8, jestli teda už vyjel a on, ne, že ještě nevyjel, takže. Takže přijede až někdy k večeru, tím pádem já jsem se domluvila s jedním kamarádem, že si s ním dám kolem půl jedné sraz v Ústí, takže hned po jízdách pojedu do Ústí a pak se uvidí, no. Jak tohle můj dnešní outfit jsem zase vsadila na jistotu a vzala jsem si tyhle kožený kalhoty s tím páskem, akorát si ho potřebuji ještě tak o dvě dírky zmenšit, protože mi je velký. No, tuhle tu košili, někdo jste se mě na ní ptal a já už jsem říkala, že tahle košile vlastně, že se neprodává s tou broží, že je to vlastně jenom ta košile, protože ta broš je moje, ale mega se mi k tomu líbí, takže tu košili se ženete v Zaře, ale bohužel bez té broži a boty si vezmu taky pak ze Zary. Já právě pádím na vlak, jedu teda do Ústí za Kubou, takže jsem skoro na vlakáči. Tak lidi, my už jsme s Kubou ve Foru. A jelikož je hrozná zima, tak budeme asi tady, ale jelikož se dneska zavřeli jako restaurace, tak se musí zmenšit. Tak si vezmeme asi kavče do ruky, no a uvidíme, no. Půjdeme si někam sednout. Půjdeme si někam. Tady to, no, hlavně projít, ještě nějaký třeba obchody a tak. Tak já jsem teď akorát dorazila domů. Jsem vám vůbec nic netočila, protože jsem jela domů něco dřív, než jsem původně chtěla, protože se mi udělalo prostě špatně a jakoby od žaludku. A prostě tam se nebylo absolutně kde sednout, protože všechny lavičky prostě zavřený, kavárny zavřený. Takže jsem teda jela domů dřív a jinak Frančo by tady měl být asi do hodiny cca. Takže za chvilku tady bude, no a potom se si budeme koupit něco k jídlu. Jsi tady tak skečovala na iPadu, mě napadlo právě včera, že bych mohla kreslit a chci vám ukázat, co všechno jsem od včerejška nakreslila, protože mě to začalo fakt bavit. Tady jsem si nakreslila takhle lucern, takovou sketch, Titanic, Innsbruck, tady jsem kreslila mě a Frančeho. Tady Frančeho, já si myslím, že se mu to docela podobá. A tady jsem zkoušela jenom takovej hory s něčím, to jsem dělala s paměti. Ráno všichni, dneska máme sobotu. A já jsem vám teda včera už nic netočila, protože Francesco přijel a byl docela unavený. My jsme pak jeli ještě k babičce mojí a pak zase domů a šli jsme si hned lehnout, takže vlastně nebylo co točit. Takže vám natočím ještě dnešek. A tak jsem se teda oblíkla, Francesco si fénuje vlasy a já mám za 15 minut jízdy. Francesco mezi tím půjde se někam podívat po obchodech a já pak přijedu za ním, takže takový jsou zatím naše dnešní plány. Outfit, svetřík ze Zary a tyhle ty kožený kalhoty taky ze Zary. Jsme tak teda přišli domů, Francesco se stavil pro čínský jídlo, takže máme oběd a pozdravte se, ještě nebyl ve videu. Ahoj. Jsem tu zase. Já musím točit jako vlog v italštině do školy. Takže jsme se právě spontánně rozhodli, že se pojedeme podívat do Prahy na letiště do outletu. Takže se tady oblíkáme a pojedeme, protože tam jeli dneska moje rodiče. A my jsme si jakoby řekli, že jsme tam taky mohli jet. Ještě nakoupit třeba nějaký dárky nebo tak. Takže se oblíkneme a jedeme. Akorát jsem si vzala tyhle ty boty. Ty jsou z Bershky. A Frančeho outfit, jsem až na sobě vůbec fufy. Ty jsi celý černý. No, je to celý černý, jak vidíte. Hilfiger to, boty, Hilfiger... Mikina. Mikina. Nebo sweater, respektive. Tyčku z Gardein. Jeany jsou z H&M, myslím, byly, ne? Jo, H&M a Hugo Boss. Ode mě. Takže jdeme šupovat. Janča a shopping. Ach, já jsem hrozná. Nemusíte mi to psát do komentářů, já to vím.
Tak ještě tankujeme teda a pak už teda konečně jedeme. Nám hrozně vždycky prostě trvá, než se někam jako vyprdelíme v podstatě. Se vždycky hrozně dlouho oblíkáme prostě, nebo já většinou čekám na Frančiska místo toho, aby Frančisko čekal na mě. Takže proto nám to vždycky tak hrozně trvá. Ale už konečně jedeme, no. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. Never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Every time I open up, it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave. Tak my jsme už nakoupili nějaký vánoční dárky ještě. A no, už jsme tak nějak všechno prošli. Takže se ještě asi vyfotíme pomalu a asi pojedeme domů, ne? Takže my jsme před chvilkou přijeli domů a co jsme koupili? No, Frančemu jsem vzala tyhle ty Calvin Klein. Takhle na spaní, takový ty underwear tepláky, ještě také k Vánocům. Vzala jsem mu je už teď, protože jsem ho hrozně v tom chtěla vidět. Tak jsme teda nakoupili, nebo Franče nakoupil nějaký ještě tady dárky i pro mě, ale to uvidíte až na Vánoce. Vám nebudeme ukazovat teď. No a taky dárky pro ségru a pro mámu. A já jsem si vzala ještě v Calvin Klein tyhle ty klasika úplně tanga, protože já tyhle ty kalhotky mám. Ale nemám je jako tanga, takže jsem si vzala tyhle ty byly teda za 350 korun. Máme tady tak jídlo. Jsme celý den skoro nic nejedli, tak tady máme, mamka udělala bramborovou kaši a krkovičku. Takže jsme se přinesli taky do postela. Prosím vás lidi, teď vám ukážu, co Francesco jí, nebo respektive pojídá v 10 večer. A pánové, on si tady dal zbytek čínského jídla, co jsem předtím nedojedla. Rýži s kuřecím masem na curry. K tomu bramborovou kaši a k tomu zbytek sendviče ze Subway, který si včera přivez a nesnit zhoju. Takže dámy a pánové, toto je jídlo pozdní večeře v 10 večer a la Francesco. Jinak my už se asi jdeme pustit nějaký film jenom k tomu. Co jsme si to chtěli kouknout, jak se to jmenuje? Hustlers? No, Zlatokopky se to jmenuje v češtině, myslím. No, hraje tam Jennifer Lopez, hraje tam Rihanna. Lily Reinhardt z Riverdale. No, takže oni vlastně kradou takový hodně drahý produkci, nebo jako věci, nenápadně, a dělají to jako tým. A je to taky zajímavý, protože to dělají hold ženský, že? Mm-hmm. A oni mají jakoby vedle toho ještě úplně normální život, jako matky. A tak jako hobby si dělají, si kradou prostě neskutečně drahý věci. Takže se jdeme na to podívat, dáme vám v dalším vlogmasu vidět, jak se vám to líbilo. Takže jo, no, jinak zítra plány, já mám zítra v 8 ráno autoškolu, takže musím brzo vstávat. A jinak nějaký extra plány zatím nemáme, no. Ještě myslím, že se vám tohle dnešní video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího vlogmasu. Ahoj!